No, já jsem byl na vojně v armádním uměleckém souboru a když jsem končil vojnu, tak jsem logicky se rozhodoval, kam půjdu do angažmá, protože jsem byl sice zaměstnancem státního souboru písně a tanců, ale jako ten folklor mě bavil, ale řekl jsem si, dítě v těch divadlech tam je repertoár, klasický repertoár, a tak mě to najednou, jak jsem viděl balety po republice, tak mě to začalo tak zajímat, že jsem si řekl, já se už tam nevrátím a chci do divadla. Takže jsem dělal konkurzy si různě, jak jsme jezdili po vlastech českých, všude, kde jsou balety, tak to bylo, balet byl v Teplicích, v Liberci, v Ústí, v Budějovicích, v Plzni, takže všude jsem si dělal konkurzy, ještě tady s jedním kolegou, pak se taky rozhodl, že teda bychom šli do divadla klasického kamenného baletu, a najednou jsem dostal, že Laterna vypsala konkurs. Tak jsem si řekl, zkusím to i do té Laterny, ale to jsem ještě neviděl to expo, protože tam se dostat jako to nebylo možné. To bylo jednak hodně představení, ale všechny tak plný, že to nešlo se tam dostat normálně. A protože jsem v podstatě žádný kontakt s nikým neměl, takže jsem to viděl až v okamžiku, kdy jsem šel na ten konkurs. Takže jsem to viděl poprvé a řekl jsem si, tak to je teda něco. Protože tam bylo, právě že to bylo s tím filmem a že to tancování nebylo to takový to studený, akademický, klasický, baletní, ale že to bylo živelný a živočišný. Tak. No tak jsem šel na ten konkurs, prošel jsem do toho druhého kola, no a pak jsme byli jen dva, no. A nás teda vzali, takže bylo tak úplně tak klidně, jako, takže já jsem do toho vplul, no, začal jsem hrát to expo a pak už byla tam ta vidina těch zájezdů, protože se vědělo, že se bude jezdit na zájezdy, a proto oni stavěli soubor, protože těch zájezdů bylo tolik, že museli mít dost těch obsazení, i když v tom jednom představení hráli jeden tanečník a tři tanečnice, takže tam byli muzikanti, klavíristi, houslista, cymbalisti, tři zpěvačky a konference, ale to obsazení taneční bylo tady jeden tanečník a tři tanečnice, a potřebovali to mít strojený nebo ještě víc, aby mohli hrát v Praze a přitom, aby se mohlo jezdit na zájezdy. No tak to bylo úžasné, protože jsme nejdřív sjezdili všechny socialistické země, to je jasný, to muselo tak být, dokonce i Sovětský svaz musel být jako první zájezd. I když podepsaný byl Londýn, tak se stejně muselo nejdřív do Sovětského svazu, až teprve potom začaly ty západy. No a to bylo něco, co v té době bylo nevídané, protože jsme se dostali do míst a do měst, kam se smrtelník v té době nikdy nedostal. Radok bazíroval na tom, že potřebuje lidi, a nejen Radok, všichni vyžadovali a hledali lidi, kteří jsou schopni, kromě toho, že teda mají nějakou techniku a jsou schopni tancovat, tak nejenom klasiku, ale i ostatní věci, ostatní styly, třeba to znamená lidovky nebo moderní styly, aby byly univerzálně použitelné. To jednak. A jednak, aby uměli vnímat to, že pracují s filmem, pracují s obrazem. Že tam nejsou sami za sebe, ale že jsou součástí toho nějakého celku a že ho musí respektovat. My jsme museli mít všecko, jsme poznali všecko a snažili jsme se v tom zdokonalovat. Takže jsme jako chtěli být, nebo oni to vyžadovali, a my jsme chtěli být univerzálně použitelný a jako mít teda to renomé, že tam patříme, že jsou s námi spokojení. To byla práce, která byla se opravdu jako výrazně lišila od té práce normálním baletu na divadle. A to mě na tom zkrátka jako velice, to mě děsně zrušovalo a děsně mě to bavilo. Našel by se možná někdo, kdo by to chtěl rozvinout a pokračovat, ale chce to nápady.
Takže ten původní princip už je natolik běžný, že už teda není zajímavý. Až tak zajímavý, jako byl před těmi mnoha lety. Já tomu říkám zlatý věk laterny, kdy teda to lidi překvapovalo, okouzlovalo a kdy to bylo opravdu atraktivní. Dneska už je to naprosto běžný, takže už to dneska diváka nepřekvapí. Mluví o to, že technicky jsou věci tak, co se týče svícení, co se týče projekcí, jsou už tak vymyšlený a tak dokonalý, že už jako ta technika dneska už převálcuje to, co se děje na jevišti. Což tenkrát bylo výhoda, že to zase nebylo tak dokonalý a bylo to vyvážený. Jo. To znamená, že ten rok jemu šlo o to, aby byly všechny složky vyvážené. Hudební, obrazová a i to, co se potom dělo na jevišti. Což se v několika věcech úžasně podařilo a opravdu to byly skvosty, které teda se tenkrát zrodily. No takže to je něco, co je pro mě, říkám, to rozhodnutí do laterny jedno z mých fatálních kladných rozhodnutí. Ta laterna v té určité době, budu hovořit o té době, když jsem tam byl já, no, které já hovořím jako o zlatém věku, tak byla v tom globálním měřítku jedinečná a jediná. La commedia è finita!